mám 2 vodičky, s sebou 2 tahače, jak se říká. Pojď, Veroniš, díkej. Dika, prekroč. Pojď. Dobre, Veronička. Dobre. A tahaj ten rúk, tahaj ten. Tak. A pomalinky, Veronič. Pomaly poď. Aj mne. Pomaly. Aďa, ty ešte ideš? Nejdem. Pomaly. Ticho. Dobre, díky. A poď. Toto už som nemohla. Poď. Polož to tam. Dávaj. 7, 8, 9, 10, dobre. Poď. To musím vedle, dobře. A tady mám... Tak. Poď. Na kolena, špornožky. Poď. A pomalinky. A postav sa. No, já se přesunu k tomu. Pomaly. Ja som čakala, že tam bude nejaká šťamba, ktorú sa chytila, ale to sa nedá. Dívaj. Poď. Dávaj. Tak, mám tady ten guláš. Tak to sa otoč aj. Cerky, co jste zač? Ja som Konklova, ja Mixiková. Poď, Veronik. Máte dobrého a kde to máte schovat? Poď. Ešte. Dobre, poď rýchlo, poď. Takže tady... Poď. A červený gombík, íď rýchlo. Velice dobrý guláš. Tak, ale já musím rychle do cíle, děkuji za rozhovor.